Dámy a pánové, naším dalším hostem je Taťána Medvecká. Vidím, že pan velvyslanec tě úplně jaksi šokoval. To teda jo. No, protože ty jsi zvyklá na ty český politiky, že jo? Tak víš, ty umějí jenom jíst většinu. No, to máš pravdu, ale já jsem jich teda naštěstí moc nepotkala, no, takhle zblízka. To ale tohle to je nádherný. Že? No. To je dobrý. No a doufám, že jsi poslouchala trošku, aspoň co jsme si tady povídali. Ano. Protože mě zaujala ta pasáž, že Obama nebyl ten jedničkář, ten hlásící se. Hned jsem si na tebe vzpomněl. No, taky protože jsem se bála. To ty jsi vždycky pro mě byla, ale nemyslím to zlé, ale oni mě tě dávali vždycky za vzor všude. Jako jaký já bych měl být Medvecký a nejsem. Ty si tak vymýšlíš. Nevymýšlím. Zase já jsem tě tak obdivovala. Víš, ale mě vždycky říkali, podívej se ta dňa. Ne, za to ty jsi byl takový, já jsem byla taková poslušná, tak jako jsem se hlásila, to je pravda, no. ale ty jsi byl takový jako nepřístupný. No, jsem přemýšlel. No, taky. A pak jsem měl tak vždycky tak jako tu hlavu takhle, jako že se z toho takzvaně nepojo. No. A to já jsem nikdy neměl. Ne, ale já celý život poslouchal, to byla Medvecká, Štajmaslová, Hartl, recitují, komponují, doprovází se sami na piano. Ale nech toho, já vůbec neumím hrát na nic. A mě už v 16 říkali, podívej se, jak si dopad. No, podívej se, jak si dopad. No, já jsem vždycky říkal, mě 16, no, ale už si dopad. Honzo, promiň, prosím tě, já jak jsem tě políbila, tak máš teď na tváři takovou značku, to bych to měla nevadí. Otřít, ne? Ne, to tam necháme. Necháme to tam. Ale prosím tě, no ale na druhou stranu je pravda, tak ono v rámci tvý profese nebo herecký profese to není k zahození, ty jsi ta svědomitá herečka, co si přepisuje text rukou, viď? No. No to si vůbec neumím představit. A třídíš odpad, že jo? Ano. No ne, to je a vidět, ty taky no. Ne. Já někdy, no. No tak já ho nemám kam tří, máme před domem jednu popelnici, jako to mám vysypat všecko. Jako a směsnou, jo. No tak to musíte na tom, na tý městský části. Já to jsem rád, že to takhle je. Aha, dobře. To, že oni ti pak dají plasty za kopec a chodíš hodinu s plastama někam. No ale my už třídíme i v divadle teda, jsme pokročili. V Národním divadle třídíme odpad. A děláte tam ještě něco jiného? Ale děláš něco taky jako špatného trochu? Určitě, ale to ti tady nebudu říkat. No, naznač, tady je to oblasti aspoň. Ne, to nechám jsi si jistě jako spořádaná matka, že jo? Tak to by tady museli být moje dcery, ale jsou tak hodný, mám dvě úžasné dcery, to je pravda. No. Taky mám jednoho manžela celý život. No, nudná osoba, no. No ne nudná, vzorná. No ne, no tak takhle. No tak ale ono to je hezký, protože tobě to je, jako ty si na to nehraješ, ty jsi taková, co jsem tě poznal. Ty jsi chodila ještě ke Stránský, se pomám taková mladěnka a už z dálky byl, už z dálky si tak vzorně i šla. Ne, já jsem teda takový snadnej terč, že jo, a vy ne, ale teda víš, já jsem si tě, protože jsem samozřejmě měla hroznou hruzu z toho, že jsem teda, na jednu stranu mě to lichotilo, že jsi mě pozval, že jo, protože tady jsou úžasní hosté. A ne dneska, že jo, ale na druhou stranu jsem si pak říkala, ty koni, co tam, proč tam jdeš, jo, jsi prostě ješitná, tam se obnažíš, jaká jsi hrozná. Mě taky. Tak já tě tak znám a vždycky jsem si říkal, přece musí mít nějakou chybu. No jo, no právě něco. Jsem nesnesitelně pracovitá, všechny honím do práce, no to je a taky co? Hrozný. Co chceš, aby dělali pořád? No, aby něco dělali. A že? Proč? No to je ono, víš proč? No, protože třeba můj muž stojí u okna a kouká. No přemýšlí. A teď já mu řek přesně. No chytá vizi. No přesně. A já mu říkám, prosím tě, co děláš?
No co by dělal? A on mi řekne, přemýšlí. No. Ale fakt je, že já musím uznat, že on přemýšlí, no na rozdíl ode mě, která furt jenom jako fretku já pracuje. No. No a ty, se koukneš z okna, vidíš jenom silnici, ale on... Ne, ne, to máš pravdu. On vidím hledá... silnici, vidím třeba ty ptáky, no, a stromy ty konkrétní věci. Ty konkrétní řekneš, věci. Ty ptáci mají špinavý peří. Ne, tak to zase taková. Ten muž jako hledá vizi, budoucnost. Určitě, jo. Určitě. No. Jo, a taky to mi říkali moje děti, že vlastně teď jsi mě napověděl, že neumím odpočívat a neumím chválit. To je ty špatně. Neumíš chválit? To je špatně. Ale teď už se učím taky, protože člověk na sobě má pracovat, že jo? No, tak, no to máš, no. To má. Začala si trochu pozdě, ale zaplať pámbu. Ale tak jako fakt, jako jestli pámbu dá a dá, budu mít někdy nějaký vnoučky, což bych, nebo vnučky, já bych brala všecko, tak tam mám úplně systematicky, mám prostě cíl rozhodnutí, prostě... Jo, je chválit a být no prostě ne, ale tam... to chvál už ty děti, i manžela chvál. No, teď už jo taky. Už a kdy se naposled pochválila? No, počkej. Ale jo, já ho průběžně chválím. Jo, průběžně, tak za co jsi ho pochválila a kdy teda, no? Byl na pedikuře. To chápu, ale... Poprvé v životě? Tomu rozumím. Prosím tě. Byly problémy s botama, tak radši. A ty jsi mu jako řekla... Prosím už... tě. Ne, počkej, ty jsi ho pochválila už když tam šel, nebo až když se vrátil? Když se vrátil. Když se vrátil. A můžeš mi tak zhruba říct, jak jsi ho pochválila? No vidíš, to je úžasný. No, vidíš, čili když ti to jenom řekl a nebylo tam, ty bys to nepoznala, vej. Ne, prosím tě, už dost, to je takový, já nejsem zvyklá mluvit takhle osobně. A co si doma říkáte, když jste doma? No tak třeba? Ale doma je doma, no, tady se chová jako doma. Aha, no ne, tak to no, já jsem... No a ty dcery musíš taky chválit, taky, jo? No, už se snažím. Jo. A proč jsi nechválila doteďka? No protože vlastně, víš co, člověk vlastně opakuje ty modely, který má zažitý z toho mládí, že jo? A já jsem měla báječnou maminku, ale hrozně přísnou. Mm-hmm. A to já si myslím, že ve srovnání s mojí maminkou jsem já byla hyper jako tolerantní maminka a jako jo. Chválící maminka. A fakt moje maminka na mě byla přísná. Ta mě začala chválit snad od jejich 80 nahoru. To je čistý slovo. To už jsi možná nevěděla, že tě chválí, ne? Ne, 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 to ještě věděla. Nebo chválila někoho jinýho a ty ne, jsi to brala. Ne, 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 ne. Moje maminka se dožila 95 let a opravdu... To si dělali legraci i u nás v divadle, že říkali, Ježíš Maria, prosím vás, hlavně nedávejte Medveckou někam do první řady, nebo co, ona se bude na tu Táňu dívat a ta Táňa bude nervózní. Nervózní. No, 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 já jsem byla taková. A co mě vždycky trošku pro mě bylo tajemství, i seznámení s tím tvým mužem, on je scenárista, že jo? Mm-hmm. To jsem si u tebe neuměl představit, protože ty v rámci té vzornosti si mě přišla, jako že to bude úplně přesah něco pro tebe nepřekonatelného. Jakože, jako z vztah. No, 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 z muže. Hele, ty jsi s mě googloval nějak ne, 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 tak já vždycky jsem si to říkal, ta Táňa, to si... A pak jsem koukal ty úplně normálně, no. A jsi měla partnerství a děti a všechno. To mě trošku, ale stejně mě to trošku zajímalo, s tím si problém neměla v rámci té vzornosti? No, asi trošku taky měla, protože jsem nebyla jako úplně hr. A jak to říct, no, vlastně jsem se jednou spálila a tak jsem pak byla opatrná. No. No a tady to dopadlo dobře. No to víme, že to dopadlo dobře, ale muselo to být těžký s tebou pro toho pana no, manžela. Určitě, co? Určitě. Tomu musel být trpělivý, ne? Ano. Ano, že jo? Ano. A co musel všecko? Do divadla chodit, hodně číst? Ne? Ne, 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 to ne, ale tak jako vlastně asi mě svým způsobem dodávat sebe důvěru. Víš co? Tobě? To je, jo. Víš co, no já si vlastně musel myslím, tě teda že... hodně chválit? Asi jo. Jo. Víš co, já si vlastně myslím, že jsem byla taková jakoby hodná, vzorná holčička, taková vycepovaná a tak, ale jako taková, ne, si moc jistá. A s tím vlastně bylo jako spojeno spousta dalších věcí, že jo, takže vlastně asi díky němu vlastně, jo. Ale je to zajímavý, taková jedničkářka, vzornice, všude všechno, nejlepší, všichni chválí a ona nemá sebevědomí. No, asi jo.
A já s koulema úplně klidnej. No jo, podívej. Ty máš prostě nadělenou jinde. Ne, ale je to teda něčím i nespravedlivý a vlastně spravedlivý. No. Protože kdybych já to bral podle tvojich kritérií, abych se musel oběsit ve školní jídelně. No běž se, já kdybych byla takhle vtipná, měla prostě jako i přehled a byla tak šlákfertika, tak bych měla větší, to se a chvály tu šumíš pěkně. Víš? Taťána Medvecká. Taťána. Děkuji. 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 Dě